Říká se, že Myanmar je zemí tisíce pagod. Tenhle příměr sedí dokonale. I když ale ani jediná stavba nebude zrovna na obzoru, budete mít stále co obdivovat. Myanmar je zemí s neskutečně bohatou krajinou. Ze severu tuto zemi střeží hradba Himaláje, v jejím středu leží rozlehlé nížiny řeky Iravádí a na jihu pak Andamanské moře. Podnebí je horké a vlhké, tropy s pravidelnými monzunovými liáky. Jen na samém severu najdete subtropy. Myanmar, nebo také Myanmá či Barma, je společně s Kambodžou a Laosem jedním z nejchudších států v Asii. Je to země hor a nepropustné džungle, ale také pustých ostrovů s kilometry prázdných pláží. Většina místních obyvatel se hlásí k teraváckému buddhismu, který je striktnější a čistější než mahajánský. Zbožnost stovek a tisíců generací je přímo vtištěná do samotné krajiny. Stůp typických buddhistických staveb tu napočítáte stovky tisíc. Přestože jen malý zlomek obyvatelstva vyznává hinduismus nebo Aláha, vedle sebe tu žijí i své svátky slaví muslimové, hinduisté, křesťané i buddhisté. V některých částech země, především na hranicích s Bangladeší, se od roku 2011 rozhořely boje mezi náboženskými skupinami. Yangon, známý také pod britským názvem Rangoon, má kolem 5 milionů obyvatel. I když kdysi patřil ke skvostům britské koloniální architektury, dnes reprezentují Yangon především široké bulváry s budovami v druhu socialistického realismu. Myanmar prochází v posledních letech zásadními změnami. Tato kdysi izolovaná zem, jejíž představitelku Suu Kyi dlouho věznila vojenská junta, je dnes velmi populární a stává se vyhledávanou turistickou destinací. Bohužel ale tradiční trhy a obchody dnes rychle nahrazuje zboží z dovozu. Staré domy ustupují betonu a místa duchovní síly stále rychleji dusí komerce. V samotném středu města, na vůbec největší křižovatce, stojí 2000 let stará pagoda Sule. Její stěny pokrývá zlato, sochy jsou zdobené desítkami diamantů a rubínů. Na vrcholek stůpy vede jednoduchá lanovka s prosbami o splnění přání. Ulicích můžete ochutnat čerstvě vylisovaný nápoj z cukrové třtiny nebo drobné občerstvení tajíza, což v překladu znamená zbíhající se sliny. Podávají se také placky a sladkosti z obarvené lepkavé rýže, knedlíky plněné zeleninou nebo masem a suši různých velikostí a barev.
Základem každého jídla je rýže ťamin. Tak vznikl i tento rybí koláč odvážných barev náčen. Dále se podávají ryby, hovězí nebo vepřové a hodně zeleniny. Maso je většinou připravené na kari. Jídlo je nejlepší si dát v době oběda, kdy ho kuchaři v restauracích a občerstveních právě dovařili. Kari se někdy vaří tak dlouho, dokud se z jednotlivých částí neoddělí tuk. Ten pak plave na povrchu a jídlo tak konzervuje. Podél ulic barmánci s oblibou posedávají u kruhových grilů, kde připravují kojijo, prasečí vnitřnosti. Na výběr jsou zde vepřová játra, střeva, srdce, slinivka, hlava, uši i rypáček. Naložte si podle chuti, ogrilujte a sněste s pálivou omáčkou. Znalci se mohou na závěr odměnit smaženými cvrčky, šváby, hmyzími larvami nebo kuřecími pařáty. V každém městě a vesnici najdete tržnici. Některé nepostrádají atmosféru starých zašlých časů se vším, co k tomu patří. Ve větších městech se tržnice specializují na koření, banány, pletené zboží. Někde, vlastně všude, se prodává zboží spojené se žvýkáním betel. Začalo to tím, že jsem se nudil. A pak mi betel zachutnal. Vím, že to není zdravé, zvlášť pokud jej žvýkáš moc často, můžeš dostat různé nemoci, rakovinu hrtanu a tváří. Kdybych chtěl přestat, můžu hned teď. Můžu, ale nechci. Vždyť nuda je tady tak velká. Betelový list se pomaže piniovou šťávou, balí se do něj anýs a nasládlý betelový oříšek, který mu dodává lehce halucinogenní účinky. V ústech pak tato kombinace vytváří červené šťávy. Díky tomu se s rudými plivanci setkáváte na každém kroku. Žvíkání betelu zahání hlad, ale u většiny náruživých žvíkačů se jedná spíše o návyk. Poznáme je bezpečně podle červené pusy a často vypadaných zubů. Největší tržnice jsou pochopitelně v největším městě v Yangonu. Tento zeleninový trh leží několik stanic vlakem odtud a atmosféra tu je okouzlující. Trhovci před každým vlakem skládají deštníky, aby je okamžitě znovu postavili. Zboží většinou nechávají mezi kolejemi. Dominantou města Yangon je 2600 let stará švedagonská pagoda. Patří mezi vůbec nejposvátnější místa všech barmánců. Denně sem proudí zástupy poutníků. Své boty si zují již pod kopcem, na němž pagoda stojí. Bosí k ní pak přicházejí se svými dary a modlí se. Oh,
Hlavní stůpa je vysoká 99 metrů a je prý pokryta 27 tunami zlata. Samotná kupole navíc každý rok narůstá o novou vrstvu zlata financovanou z darů Barmánců. Do lodi na samém vrcholu stůpy je vsazeno 13 000 smaragdů a safírů. Ráno se modlím k Budhovi, ke všem zvířatům. Recituji mantru a přeji všem bytostem, aby se měli lépe. Osm menších svatyní po stranách komplexu je zasvěceno jednotlivým dnům buddhistického kalendáře. Věřící se u nich zastavují podle dne svého narození, dávají dary příslušnému Budhovi a polévají ho vodou vždy dvakrát více, než kolik mají sami let. Tuto stavbu založil v 7. století před naším letopočtem kmen Monů v čele s králem Okalapou. Jen malá soška připomíná jeho velké zásluhy. Vznikla tak malá stůpa, do jejichž základů nechal král vsadit 8 posvátných Budhových vlasů. Tuto dobu připomíná stavba kolem vodního zřídla, ve kterém byly umyty vlasy Budhy před jeho uložením do základů stůpy. Dnešní okázalá podoba stůpy pochází z pozdější doby, z roku 1769, kdy byla přestavěna po zemětřesení. Má osmiboký podstavec, z něhož vyrůstá kupole zvonovitého tvaru. Z této doby pochází také bazén s posvátnou, léčivou vodou pro stavitele stůpy nebo chrám věnovaný nejznámějšímu a poslednímu převtělení Budhy Gautamy. Otisk jeho chodidla leží v bočním chrámu. Podél zvonů, včetně vůbec toho největšího vážícího 42 tun, věřící dojdou k posvátným baniánovým stromům moudrosti Bodhi. Reprezentují Budhu a byly sem přivezeny z Indie a vysázeny teprve nedávno, v roce 1926. Mnichové přichází z kláštera každé ráno. Odříkávají mantry a od věřících dostávají jídlo nebo peníze. Jíst mohou do 12 hodin, pak pijí jen vodu. Ženy mají vyholené hlavy a od kolem jdoucích dostávají na rozdíl od mnichů jen nevařenou rýži, kterou si teprve potom v klášteře sami připravují. Každý barmský buddhista by měl alespoň dvakrát za život vstoupit do mnišského řádu. Rýže se sklízí většinou dvakrát ročně a na ročním období závisí, která odrůda se zasadí. Rýže posamuj, neboli voná rýže, se sklízí v květnu v době monzunu, kdy má nejvíc vláhy. Má největší zrna a je také nejdražší. Myanmar patří mezi 5 nejchudších zemí světa. Nebývalo tomu tak ale vždy. Ještě počátkem 20. století se řadila Barma mezi nejbohatší britské kolonie. Po druhé světové válce, kdy zemi okupovali Japonci, se však moci chopila vojenská junta. Následovala několik desetiletí trvající občanská válka, která ve spojení s korupcí zemi zcela vyčerpala a vyhladověla. Území Myanmaru leží ze 2/3 v tropické monzunové oblasti. Teplý jihovýchodní monzun přichází v červnu, trvá do září a přináší převážnou část srážek.
Zaplavená rýžová políčka se obdělávají celoročně, ručně nebo s pomocí důmyslných mechanismů. V Myanmaru výrazněji než kde jinde převládá zemědělství nad průmyslovou výrobou. V nížinných centrálních částech země se vedle rýže pěstuje i cukrová třtina, kaučukové a eukalyptové dřevo, různé druhy palem, kukuřice a tabák. O něco výš se daří čili. Z podzemnice olejné se lisuje burákový olej. Pindaya je malé městečko známé především jeskynními systémy a pitoreskními jezírky. Oblast leží ve vápencovém hřebeni ve výšce 1300 metrů nad mořem. Není tu nouze o krasové útvary a jako všude v Myanmaru ani o chrámy. Moře klidných tváří, tak nazvali Barmánci toto místo. Tvářemi a sochami budhů tu budete doslova převálcováni. Největší a nejnavštěvovanější z jeskyní je Shveomin Paya, která je dlouhá 160 metrů. V ní prý najdete 8049 soch budhů. Jenom je spočítat, musel být výkon. Všechny tyto sochy sem byly jako dary umístěny přibližně před 100 lety a jsou vytvořeny z různých materiálů – alabastru, lakovaného týkového dřeva, betonu, mramoru nebo pískovce. Podle pověsti v jeskyni zlý pavouk věznil princeznu. O její vysvobození se zasloužil tento smělý princ. Okolí jeskyně je vyzdobeno symboly zdraví, nemoci, smrti a meditačních praktik. V zemi se slaví řada světských i náboženských svátků. Křesťanské, hinduistické, muslimské a pochopitelně buddhistické. Některé z nich mají pevné datum, jiné jsou určovány podle lunárního kalendáře. Mnoho z nich se řídí astrologickými znameními. Při slavnosti duchů hrají hudebníci na gongy, bubny a xylofony s velkým nasazením. Natové mají rádi hlučnou a pestrou hudbu. Thank you.
Podle jedné z pověstí pocházeli první obyvatelé této oblasti z jižního Myanmaru. Ve 14. století k jezeru dorazili dva bratři, aby sloužili pánu nebes, dědičnému panovníkovi šanského lidu. Panovník byl jejich návštěvou natolik potěšen, že je požádal, aby pozvali další členy své rodiny. Dnes jsou údajně všichni obyvatelé kolem jezera Inle jejich potomky. Jezero Inle patří ke skutečným klenotům země. Leží v nadmořské výšce 890 metrů a se svou plochou 116 čtverečních kilometrů je druhým největším jezerem Myanmaru. Jezero nemá břehy a tak je voda směrem k tušenému břehu stále mělčí a mělčí. Propletené hyacinty tu střídají rýžová a rajčatová políčka. Místní rybáři používají na lov ryb kornoutové sítě ze dřeva a bambusu. Na člunech jezdí ve stoje s veslem provlečeným mezi podkolením a nártem. Ve stoje mohou lépe pozorovat hladinu, především vodní hyacint, na jehož porostu by mohla loď uvíznout. Ryby tady lovíme těmito kornoutovými koši. Jak uvidíme stoupat bublinky, hodíme koše do vody. Pak ryby touto holí zaženeme do sítě, kde se zachytí. Nakonec povolím provaz, aby ryby nevyklouzly a celý koš vytáhl. V celé Barmě žije na 300 tisíc mnichů. Na tomto ostrově, v chrámu Shwe In Tien, jich žije sotva hrstka. Komplex je obklopen hustou džunglí a jako zázrakem unikl restaurování. Na hladině jezera stojí 17 vesniček, vybudovaných na sloupech ve vodě. Je to svět sám pro sebe. Jeho obyvatelé se zcela přizpůsobili místním podmínkám. Na plovoucích ostrovech pěstují rajčata a zeleninu. Jezero je mělké a plovoucí ostrovy jsou vlastně jen úrodná spleť hyacintu, bahna a půdy. To vše je připevněno ke dnu bambusovými tyčemi. Jízda na domorodých kánoích je sice mnohem pomalejší než s podporou motoru, ale umožní projet i úzkými kanály. Vozím tak jednoho až tři lidi denně. Není to moc, ale na život to stačí. Tady zrovna jedeme kolem zeleniny. Ta se vozí na místní plovoucí trhy do okolních vesnic. Zcela specifický a jedinečný způsob veslování je založený na pohybu jedné ruky a jedné nohy. Jak se jim přitom daří udržet rovnováhu, je záhadou.
Na Myanmaru jezdí vše, co má kola. Staré anglické vlaky i poněkud novější japonské a čínské skútry. Většina silnic mimo hlavní dálnice mezi Yangonem a Mandalay je však v žalostném stavu. Ujet 300 kilometrů vám může klidně trvat i 8 hodin. Na silnicích potkáte mnoho volských povozů, nákladních i osobních. Tento až velmi častý pohled na silnice by vyrazil nepřipravenému dech. Na jeden moderní stroj připadají desítky dělníků. Barmské ženy jsou rovnoprávné a tak jsou zastoupeny nejen na univerzitách nebo v politice, ale vykonávají i těžkou práci. Ženy nejprve ručně roztloukají kameny na štěrk, který pak roznášejí v koších. Pouze muži však patrně ví, kam jej rozhodit. Všichni se proplétají mezi sebou, bublajícím asfaltem a hučícím válcem. Mnoho z nich, včetně žen, žvíká betel. Řeka Iravády je skutečnou tepnou Barmy, a to jak z hlediska posvátného, tak obchodního. Pramení v horách na severu země a vede napříč celou zemí, kterou prakticky rozděluje na dvě půlky. Je dlouhá 2000 kilometrů a líně protéká středem Barmy kolem Mingúnu a ostatních královských měst, včetně Mandalaje. Tito dělníci denně buší 3-kilovou palicí do svazku bambusu proloženým zlatými plátky. Musí to vydržet plné 3 minuty. Poté se střídají. Čas se měří jednoduchými kokosovými hodinami. V městských manufakturách Mandalaje se takto zpracovává zlato na velmi tenké lístky. Jako projev víry se pak nalepují na posvátné předměty a především na sochy Buddhy. Jedním z nejsvatějších míst Myanmaru je chrám Mahamuni. I k této soše smí ale přistupovat a zlaté plátky lepit pouze muži. Ženy mají své místo vyhrazeno opodál. Někdy bývá zlata již tolik, že se původní socha pod vrstvami plátků již dávno ztratila. Lepí se však dál a dál se vkládají peníze do kasičky. Z vyhlídky Mandalajského kopce je to do Amarapury, dalšího královského města, jen kousek. Místní jezero Tautaman se může pochlubit pozoruhodným mostem. Byl postaven přes mělké jezero už v polovině 19. století. Stavba je díky jeho 1200 metrů délky nejdelším týkovým mostem na světě. Kdysi měl 2 kamenné oblouky, pod kterými mohly proplouvat větší lodě. Rusiyama.
Toto místo má skvělou polohu i atmosféru. Jen nás, turistů, je tady příliš mnoho. Domorodý pěstitel rýže si množství autokarů nevšímá. Až do úplného setnění se věnuje obdělávání posvátné plodiny rýže. Takhle to tu vypadá každý večer. V tuto dobu sem jezdí celé autobusy. Pozorují západ, někdy i východ slunce. Na druhou stranu od přelidněného mostu se jezdí lodí po veletoku řeky Iravádí. Tady v samém středu Barmské říše leží městečko Mingun. Zdobí ho bílá pagoda, kterou dal postavit král Bajido na počest své hlavní manželky Sinbium. 7 prstenců kolem pagody symbolizuje 7 pohoří kolem posvátné hory Meru, která podle barmské mytologie leží v samém centru vesmíru. Mingunský bronzový zvon prý váží 90 tun a je největším neprasklým zvonem na světě. A tak to zní. Ekonomické i sociální změny v Myanmaru běží závratným tempem. Týkají se všeho, včetně mobilního spojení. Mniši, kteří jsou jinak symbolem skromnosti a asketismu, používají běžně telefony. Podle tradičních představ by neměl jezdit autem, věnovat se sportu, alkoholu a samozřejmě ženám. Alespoň po dobu, co jsou v klášteře. Pro nás turisty znamenají tyto změny zpřístupňování dalších oblastí země a zmírňování omezení. Přibývá hotelů i autobusových spojů do různých koutů země. Zároveň s tím se ale také nenávratně mění život místních obyvatel. Přes všechny tyto změny jsou Barmánci neuvěřitelně příjemní a slušní lidé. Díky silnému náboženskému cítění si stále mnoho z nich zachovává prvky staré kultury. Původní tradice je možno vidět i na posvátné poutní hoře Popa, což v překladu znamená hora duchů. Barmskou obdobu hinduistických božstev věřící uctívají v podobě natů. Říká se, že je moudré být s naty za dobře, mohou prý na lidi seslat neštěstí. Zbavit se nata není jednoduché a vyžaduje to rituál provedený zkušeným buddhistickým mnichem. Máme tu celkem 37 natů. Mezi nimi i Gojiju. Vyhledává opilce a přátelí se s ním. Je to jejich ochránce. K Barmě neodmyslitelně patří Chinlou, jakýsi místní nohejbal. Uvidíte ho hrát všude, na ulicích ve městech, na vesnických plátcích i v džungli. Chinlou hraje 3 až 10 hráčů, většinou na večer, když poleví horka. Do míče se trefují chodidly, koleny, hlavou a předvádějí různé parádičky, až to někdy připomíná spíš taneční kreace. Hrát mohou muži, ženy i děti. Rozsáhlá oblast kolem řeky Iravady byla odjakživa sídlem královských měst.
Je jich tu dohromady 5 a své královské povinnosti si často předávala. Při výběru nového místa se vrchnost často řídila astrologií. Jako stavební materiál obvykle posloužily cihly a dřevo ze starých budov. Sochy stvárňují Buddhu ve 4 hlavních postojích. Ve stoje, při chůzi, v sedě a v leže. První 3 pozice se týkají denních aktivit Buddhy, zatímco poloha v leže je spodobněním okamžiku zániku Buddhy, přicházejícím ve chvíli, kdy dosáhl nirvány. Dále potoku řeky Iravádí leží pohádkový Bagan. Tato oblast byla osídlena již v 6. století obyvateli kmene Piyu. Období největšího rozmachu Baganu však spadá až po 11. století. Zásluhu na tom má především král Anoyetá, který sem přemístil jedno z dalších královských měst. V následujících 250 letech se zde vystřídalo dalších 11 králů a všichni byli posedlí stavbami pagod a stůp. Z původních 5000 jich dodnes stojí na 2000. Na obzoru se po ránu postupně objevují pagody. Kůb Džaudží, uvnitř bohatě zdobená znázorněními Buddhy. Džamajanji, vůbec nejmasivnější a nejmohutnější stavba. Pagoda Švesando, v jejíž základech je údajně ukryt Buddhův zub, je vysoká 26 metrů a má přesný čtvercový půdorys. Sloužila jako příklad pro stavby dalších pagod. Překlad jejího názvu doslova znamená Zlatý Buddhův vlas. Jeden z největších a nejzachovalějších chrámů s perfektními proporcemi, Ananda, byl postaven ve zlaté éře Baganu v 11. století. Jeho chodby jsou bohatě vyzdobeny sochami Buddhů. Pokud se pravá ruka Buddhy dotýká země, popisuje socha stav, kdy meditoval pod banánovým stromem, odhodlaný setrvat na místě, dokud nedosáhne nirvány. Na této soše se zase levá Buddhova ruka opírá o dlaň pravé ruky. Symbolizuje to roztočení kola zákona. Krajina kolem Baganu trpí častými zemětřeseními. Ostatně díky posunům tektonických desek vyrostl i blízký Himalaj. Mnoho chrámů a pagod se proto průběžně opravuje. Přitom se používá lešení z toho nejsnáze dostupného materiálu, z bambusu. Každé ráno se ve stichlé krajině odehrává příprava na let horkovzdušných balónů. V malých koších se tísní až 14 vzduchoplavců. No.
Na hranicích Monského a Kainského státu leží krasová oblast a hlavní městečko Kainského státu Pa'a. Sem mnoho zahraničních turistů nejezdí, hotely jsou však plné poutníků místních. Navíc se město představuje v těch nejlepších barvách. Řeka Solovin zde vytvarovala desítky jeskyní. Některé mají pozoruhodně velké rozměry. Jejími návštěvníky jsou praktikující buddhisté, kteří se zde od časného rána klaní doslova statisícům malých i velkých budhů. Okolní vápencové rozeklané kopce a jeskyně jsou domovem duchů a svatých duší. Převislé stěny jsou pokryty tisíci jílovými manifestacemi Buddhy. Zatímco suchozemských hranic má Myanmar na 6 000 kilometrů, jeho pobřeží je dlouhé téměř 2 000 kilometrů. Pláže jsou často liduprázdné, bílé nebo černé, skalnaté s čistým mořem. Jsou omývány Andamanským mořem a vodami Bengálského zálivu. Říční delty na jihu země přináší do těchto moří vody ze severu, z dalekého Himaláje. Modin má pro myanmarské buddhisty zvláštní náboženský význam. Právě sem prý mořeplavci z Indie poprvé přivezli toto náboženství. Na tomto výběžku se mezi vápencovými nebo pískovcovými útvary krčí několik stůp. Některé okolní vápencové ostrovy jsou porostlé vegetací s korálovou výzdobou. V roce 2008 právě na toto pobřeží udeřil s nebývalou silou cyklon Nargis. Dnes už naštěstí jeho stopy vidět nejsou. Ani dnes hurikán nehrozí, moře je klidné a tak se rybáři připravují na lov. Otevřené moře je čeká hned za ohbím řeky. Při lovu sledujeme tah ryb. Když hrozí hurikán, držíme se u břehu. Vyděláme si podle zásluh někdy i 6 amerických dolarů za den. Nejsem majitelem, ale jsem kapitánem této lodi. Na plážích panuje po celý den čilý ruch. Každý z malých přístavů v Nabali má odlišnou atmosféru. Nekonečnou práci rybářů na opravách člunu a sítí střídá vykládka ryb. Velké ryby putují do kontejnerových beden a pokračují povozy až do vzdálených měst. Malé rybky se zase rozprostírají na plachty a suší se na ostrém slunci, které přijde s postupující denní dobou. Thank you.
Malé sušené ryby se používají jako doplněk krmiva pro dobytek. Dělá se z nich ale také místní specialita – saláty nýtu a nebo mohinga – rybí polévka. Staré, mladé, vdané nebo svobodné. Mnoho barmských žen si maluje tváře. Této technice se říká biš. Jedná se o rozemletou kůru a dřevo stromu tanaka smíchané s vodou. Ráno si ženy nanáší biš, aby si chránili pleť před ostrým sluncem. Večer po koupeli si jej opět nanesou. Přes noc je na tváři příjemně chladí. To ženy ocení především v létě, kdy se teploty i v noci drží kolem 30 stupňů. Na moři jezdíme každou noc. Vždy se domluví několik lodí. Stojíme pak proti sobě a mezi sebe rozhodíme sítě. Tito chlapci popisují techniku, kterou tady používají místní rybáři. Namíříme světlo do vody, abychom přilákali ryby. Pak sítě vytáhneme. Na moři se teď pohybují lodě s reflektory, aby nalákali do kuželů světel zvědavé ryby. Na otevřeném moři stráví většinou celou noc. Vše záleží na měsíci. Rybářům nevyhovuje úplněk, protože světlo měsíce se rozlije po celé hladině a ruší tak jejich světla. Jedno z nejposvátnějších míst všech barmských buddhistů se nachází ve výšce asi 1000 metrů nad mořem. Zlatými lístky pokrytý kamenný Wiklan balancuje na vrcholu kopce Tjatjo a vzdoruje gravitaci. Na jeho vršku je 7 metrů vysoká stůpa. Dotknout se posvátného Wiklanu je dovoleno pouze mužům. Ženy se k Wiklanu mohou modlit pouze z dostatečné vzdálenosti. Přišla jsem z okresu Iravády a jsem tu už podruhé. Tentokrát jsem s sebou ale vzala celou rodinu. Je tu obrovská duchovní síla. Věřím, že tu nejsme naposled. Podle legendy si Balvan udržuje rovnováhu díky naprosto přesně umístěnému Buddhovu vlasu uvnitř stůpy. Vlas prý získal v 11. století místní král od poustevníka. Ten králi poradil najít takový kámen, aby do stůpy na jeho vrcholu mohl vsadit vlas. Byly to prý nadpřirozené schopnosti, které umožnily králi kámen přesunout až sem, na vrchol hory. Atmosféra při západu slunce je nabitá magií a zbožností. Myanmar nebývá na předních místech cestovatelských deníků a možná je to chyba. Najdete tu neuvěřitelně skromné, milé a pohostinné lidi, monumentální přírodu i kulturní krajinu s tolika projevy buddhistické zbožnosti, že to nutí k zamyšlení. Je to zem, která se turistům v některých částech teprve začíná otevírat. Snad se tento nový Myanmar stane výstavní zemí, již kdysi byl.